Ještě v nás šustil večer, když ráno syklo. Vyšli jsme ze své skrýše jak mašky, jak krotká háďata, která se bojí, aby lopata světla a procitnutí ji nepřesekla. Ještě z nás trčel alkohol, to něžné peří v hlavě. Jak si pak nevyprávět o dětství? Jakoby s věkem rostla vina za schopnost připomínat. Ještě jsme nevěděli, kudy se pro nás dnešek vrátí. Jak sát sami tak nevysátí? Řekla jsi mi... Řekla jsi mi... Jakoby zdrobila ptáčku. A tak jsme pohli věnce krokům a vedli dvoje rozhovory, dělala lodě kontra voj, téměř vše tak trochu vyčpilé, děti, jak vidí dospělé a zpět. Bílé rány a voda vyprskla, jako by měla k smíchu až příliš plná ústa. Jak pustá hladina, tu náhle v tobě ucítila lekní. A já jsem hodně dokonalé, jak jsem tvé pronášelé boty slyšet. A bála jsem se té mokré stopy. Zda se mi neutopí, co na nás teprve čeká. Byla jsi na mě jako na člověka. Smála se, že jsme přiopili do síťky na hodiny, že chceme chytat ryby. Směl jsem tě držet namočenou, jako bys byla mojí první ženou.